tu trůnu. Jedu pro tebe, jo? Já jsem schovaný na stromě. Chceš mě oživit? Nemůžu, tam jsou Jo. přede mnou. Tak počkej, já ho oživím na mostě. OK. Ale máš tam ozvěnu, vypni si ju. Jo. Ale kartička. Celou dobu hrajem vole bez ozvěny a připojíš se máme ozvěnu. Jo, to už neslyšíme. Ty pičo, lékárničku tam nechal. Oživ mě. Počkej, se musím zbavit tady těch Pokémonů. Ty vole, vy jste se na Pokémona, vole. Nebo tě střelí a bude pokomene. Jo, protože člověk umírá kvůli nich. Dívej, jak tady běžil, ty sarančata. Nevím. Kde mám to auto? Čus. Tady máš auto, to zelený. Já to vím taky. Dres. Ty pičo, vole, ještě mi šlohne auto, vole. Ty pičo, kvůli tebe mě vsemuli, vole. Fakt? Jo, Že si Na ti tebe říkal, není. nechávám ti zelené. Ty neumíš poznávat barvy. na tebe není spolech. A Lukáš je kde? No strmě. Kousek od vás. Kde ses tu vzal? Hele, žroutík. Dej mi něco zlatýho. Nebo tě s tebou zatopím. Máte někdo lékárničku?